Čus, já jsem Dodo a vítám tě u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na tři místa, které jsou asi nejvíc OP ze všech míst, co přidali v season 4. První místo se nachází před Shifty Shafts, jak tam jsou ty dva domečky, tak jeden ten domeček je by the way upravený a v tom druhém se nachází takový youtuberský studio, podívejte se na to sami. Další místo se nachází u Snoopy Shores, je tam takový sídlo, nevím či to je sídlo nebo koho to je sídlo, každopádně je to hustý a doporučuji se tam podívat. Poslední a třetí místo, co tady máme, se nachází u Salty Springs, nebo respektive v Salty Springs, je tam dům a když půjdete dolů do toho domu, do přízemí, máte tam normální přízemí, ale když v tom přízemí rozbijete podlahu, tak tam máte druhý přízemí, ok? A to druhý přízemí je hodně zajímavý. OK, tak tohle to by byl konec. Díky moc, že jsi to dokoukal až do konce. Pokud jsi tady nový, určitě si zaškrtni odběr a notifikace. Já se s tebou loučím a čus.